kaborky, můžete žít tam natažená guma. Jednostar co nejregulérnější, jednostartéra je tam také správce zdejšího závodiště v Lidlbe. A start v tomto okamžiku vlastně na Libereckého kraje, rovina páté kategorie, 2400 metrů startována a dá se čekat faktizováno. Dopředu přechází z menší Riverside samaterku hrubou, ale na vnitřní straně a tam jsou karamboly, by to vynáší Lerok a také Migrace, tam měly kolizi a to vyneslo na první pozici Machiavelliho s amatérem Tomášem Stražickým, který tam osamil na špici, za ní modelku zpět je druhý Escape to Heaven. Ale opět tam Riverside a Lerok dotahují své manko v prostředku pole, potom Migracia společně se Senzorem a v kompaktním poli zatím na posledním místě Limonády s Josefem Bartošem. Kolíte směřují do kopečka na konec protilérovny a bude to tedy belgický odkonec Machiavelli s amatérským městem Stražickým, který diktuje tempo, za ní zhruba délku zpět na druhé pozici Riverside s další amatérkou v tomto dostihu Petrou Hrubou. Třetí potom Senzor společně s desetiletým veteránem Escape to Heavenem. Kolem páté pozice Migracia, Limonáde se tam přibližuje při poslední pozici a naopak ven na vnější stopě tam má určité problémy Lerok. Jiřině Andrésové se těžko drží, teď vybočil a Andrésová musí volit úplně jinou stopu než zbytek, který tam je u bariéry. Předpokládám, že opět doprovodíte pole potleskem. Čeká je zhruba ještě 12 metrů v tomto dostihu. A vidíme, že problémy Jiřiny Andrésové jsou v sedle Leroka dány posunutým sedlem, tak to bude velmi těžké pro jezdkyni, aby mohla bezpečně dokončit, nebo tam se sedlo posunulo, nemá nic meny, takže Lerok je zřejmě vyřazen z boje o přední příčky. Mezitím přechází Limonáde s Bartošem na první pozici, střídá Machiavelliho, který je o půl délky druhý, třetí jistě to je dobře připravený, Michalem Demem tam číhá kolem třetího místa těsně za lídry a také Migracia zachytila únik favoritů, zatímco Riverside a Senzor ztrácí a zcela mimo kontakt na poslední pozici technickým problémem postižený Lerok. Oni jsou v hluboku před cílou rovinou a Limonáde s Bartošem odskakuje na dvě dálky, že Escape to Heaven, třetí je Migracia a Machiavelli odpadl na čtvrté místo, za ním už pouze Riverside a Senzor. Limonáde točí na první místě od cílové roviny a Bělouš Escape to Heaven útočí na vnější střed dráhy. Limonáde nebo Escape to Heaven, nikdo jiný tento dosažení už nemá. Limonáde, ale teď se prosazuje